je zemí nedotčené krásy a přírodní magie. Její obyvatelé, kteří žijí v rozptýlených osadách po celém tomto obrovském souostroví, jsou duchovní lidé, kteří se snaží žít v harmonii a rovnováze s okolním světem. Po Ionii existuje mnoho řádů a sekt, z nichž každý sleduje své vlastní cesty a ideály. Ionie zůstala ve válkách, které po staletí pustošily Valoran, do značné míry neutrální, až do doby, kdy byli napadeni Noxem. Tento brutální konflikt a okupace donutili Ionii přehodnotit své místo ve světě. Jaká bude další cesta, po které bude Ionie kráčet, není dosud určeno. Nepřátelství vůči Noxu však vedlo k militarizaci a žízeň po černé magii napříč Ionii roste. Smrtelníci žili v souladu s přírodou, dokud z nebe nevyšla rasa titánů a nevedla proti nim válku. Většina osvícených smrtelníků vzala do sebe sílu duchovní říše a stala se Vastaya Shirei. A tak porazili titány. Počáteční generace Vastaya Shirei byly nesmrtelné a měly nesmírnou magickou moc. Rozhodnutí žít mezi svými smrtelnými příbuznými způsobilo, že došlo k míšení těchto bytostí s lidskou rasou. Tak vznikly Vastayové. Postupem času se různé odnože této chimerické formy začaly usazovat v různých regionech a přirozeně přijali různé formy. Opičí, ptačí nebo rybí. Podle tvorů, které nejvíce stělesňovaly jejich nejsilnější vlastnosti. Někteří z Vastaya Shirei sídlili v posvátném háji Omikajalan, nazývaným též jako srdce světa. V jejím středu stála modla, která stělesňovala božskou formu. Tímto božským stělesněním byla vrba. Tento mohutný strom, který byl oplynut dlouhými větvemi, na něž se zlatozeleným světlem třpitily listy, měl nesmírný význam, jak pro lidské běžné lidi, tak pro vastajské obyvatele kontinentu. Strom každého jednoho člověka chránil před tím, aby mu bylo ublíženo kýmkoliv jiným, kdo by si to přál. Strom byl bohužel zničen válečnou invazí z Freljordu, jejíž vůdce se přeměnil svou přirozenou energií na bytost známou jako Ivern. Vedouce válku mezi sebou zničili Darkinové všechno a všechny ostatní, kteří se postavili proti nim. Velkou posilou Darkinské armády byl Varus, který jedinou střelou ze svého luku dokázal trefit a usmrtit jím zvoleného nepřítele jen v pár okamžicích. Varuse nakonec ovládli měsíčníci a lidští mágové ve službách královny Valoranu a zaklili ho do jeho luku, který nechali v nemohoucím vzteku. Celý svět věděl o surovém, zkaženém a temném vlivu Darkinů a jejich výtvorů. A přesto se královna rozhodla v posledních dnech války ovládnout smrtící zbraň a ráda se obětovala za větší vítězství. V následujících měsících odnesla královna Varuse do prvních zemí, těch, které byly později známé jako Ionie. Síla luku byla obrovská a královna si nechtěla zahrávat s mocí, o které věděla, že dokáže ovládnout i toho nejmocnějšího válečníka. Pohřbili proto tuto zbraň v bezsvětlé studni, potopené hluboko pod horským chrámem nad vesnicí Palas. A tam byl Varus uvězněn, jak přirozenou magií Ionie, tak rituálními službami chrámových strážců. Luk tak zůstal po staletí skrytý, neznámý, nedotčený a téměř zapomenutý. Po celé roky byly jižní hory Ionie služovány nechválně známým zlatým démonem. Po celé provincii Zajun monstrum vyvraždilo desítky cestujících a někdy i celé farmy a zanechalo po sobě velké množství obětí. Ozbrojené milice prohledávaly lesy, města najímaly lovce démonů, ale tuto krutou a krvelačnou práci bestie nic nezpomalilo. Zoufalství vyslala rada Zjun vyslance, aby prosil velmistra Kusho o pomoc. Když se Kusho rozvěděl o nepříjemné situaci regionu, vymyslel si historky a báchorky o tom, proč by nemohl pomoci. Ale o týden později se mistr, jeho syn Shen a hvězdný učeň Zed přestrojili za obchodníky a přestěhovali se do provincie. V tajnosti navštívili nespočet rodin rozbitých vraždami, které měl neznámý děsivý démon na svědomí. Zed a Shen navštívili děsivá místa činu a hledali možné souvislosti nebo vzorce vražd. Časem se vydali na cestu se svým pánem
aby vystopovali tak děsivého zlatého démona. Když se jim konečně podařilo zachytit toto obávané monstrum, vyšlo najevo, že jde o pouhého muže jménem Kadajin. Mladý Zed pochodoval vpřed se svými čepelemi vstyčenými, ale Kuš ho zastavil a nařídil místo toho uvěznění Džina v Túle. Ačkoliv si Shen i Zed mysleli, že si vrah zaslouží přísnější trest, Shen přidal rozhodnutí svého otce. Ale Zed byl tímto rozhodnutím velice rozhořčen a zařekl se, že udělá vše pro spravedlivý trest pro tohoto vraha. Obyvatelé Ionie od svého vzniku upřednostňovali osobní osvícení, místo aby vedli neustále boje s jinými národy. Militaristický národ Noxus v tomto viděl jejich slabost. Noxíští špioni začali agresivně obchodovat s Ioniany, cestovali provinciemi, aby studovali jejich slabosti a identifikovali kritické cíle. Nedlouho poté začala dlouho plánovaná noxijská invaze. Jakožto do centrální provincie Ionie začala invaze do Navory. Cílem bylo spustošit mnoho vesnic a osad. Při této invazi zemřeli tisíce Ionianů, zatímco jim byly kradeny magické artefakty, které získali ze světa magie díky držení rovnováhy mezi tímto světem a světem fyzickým. Napříč Navory se začali spojovat lidé, kteří cítili odpor k Noxu. Vytvářel se odpor, který se nezastavil. Dva lovci, Valmar a Kai, bojovali proti první vlně v chrámu Palas. I když byla jejich odvaha velká a odehnali útočníky, Kai byl smrtelně zraněn. Valmar ho odnesl dovnitř chrámu, protože věřil, že zakázaná magie jej může přivést zpět k životu. Ale chrám skýtal jen zatracení a oba lovci byli pohlceni uvolněnou silou dárkinů v něm. Samotná hmota jejich těl byla rozpletena a znovu svázána k vytvoření nového těla. Těla vhodného k osvobození Varuse od jeho uvěznění. Ze studny se vynořilo bledé a nelidsky krásné stvoření. Částečně lidské a částečně temné. Po více než 1000 letech se Varus znovu narodil. Džinovy vraždy pronásledovaly Zeda na každém jeho kroku. Díky myšlenkám na nespravedlivé počínání svého otce a bratra se Zed zhoršil ve svém studiu bojového umění. A rostoucí napětí mezi Ionií a imperialistickými silami Noxu jeho deziluzi jen zhoršilo. Mnoho provincií bylo obsazeno nepřítelem. Zed se tedy pustil hluboko do skrytých katakomb v nedalekém chrámu a tam objevil černou skříňku. Přestože věděl, že je to zakázáno, nahlédl dovnitř. Stíny zálely Zedovu mysl. Krmili jeho hořkost pohrdáním slabými a odkrývali mu taje pradávné temné magie. Zed požadoval útok na noxijské útočníky všemi dostupnými prostředky. Když byl odmítnut, opustil Zed řád Kinku a jejich doktríny. Připojil se k rostoucímu odporu v Navory a zvedl sled válečníků, aby odolávali Noxu. Každá duše, která stála proti jeho domovině, nebo jen nečinně přihlížela řádění noxijských nájezdníků, byla bez milosti odsouzena k smrti. Zed vyzval své následovníky, aby přijali horlivost války, ale uvědomil si, že jeho vlastní schopnosti by bez černé skříňky nikdy neodpovídaly jeho ambicím. Shromáždil své nové příznivce a vrátil se do chrámu Kinku, kde Kusho prosil svého bývalého žáka, aby se vzdal stínů ve prospěch vyváženější cesty. Zedova odpověď nevyžadovala slov. Přesto byla jasná, jako hvězdy na nebi. V jedné ruce držel Zed černou skříňku a ve druhé svou čerstvě zkrvavenou čepel. Poté, co pro sebe získal chrám, založil svůj řád stínu a začal trénovat své přívržence uměním temnoty. Vryl jim do kůže stínová tetování a naučil je bojovat vedle zahalených odrazů sebe samých. Daleko od domova cítil Shen v rámci řádu Kinku nerovnováhu. Spěchal zpátky a narazil na přeživší krvavého puče. Potlačením své úzkosti proti Zedovi vedl zbytky Kinkou do bezpečí v horách. Shen v touze po opětovném nastolení řádu vzal otcovu duchovní čepel a jel se hledat Zeda. Bylo mu však jasné, že sám tohoto temnou magií zahaleného bojovníka porazit nemůže. A tak v návaznosti na základní principy začal rekrutovat a školit ostatní v naději, že představí řád Kinku. Ačkoliv se Zed neuspířil se Shenem, zbývající Kinku jsou rozptýleni po provinciích,
dostáli oba bratři po konci války křehké dohody. Noxijská vojska se pokusila dobít Bardovu horu a získat cenný magický artefakt, který měli místní obyvatelé. Během bitvy měl vesnický mudrc úkol odnést artefakt do jedné z nebeských svatyní na vrcholu hory. Noxijští ho však smrtelně zranili ještě dříve, než se dostal do svatyně. Ochránce artefaktu však ve svém posledním vzoru použil sílu předmětu, který svíral v rukou. Tato magická síla způsobila, že se hora rozpůlila ve dví. Tento ruch na planetě vzbudil pozornost nadpozemských bytostí, které se rozhodly artefakt vzít a ochránit ho před noxijskými bojovníky. V jednom z nejdůležitějších bodů války válečný oddíl vedený Sveinem zajel Placidium a vzal jeho obránce jako rukojmí v naději, že přiláká nevyhnutelné posily do pasti. Plány mu zhatila 14letá dívka jménem Irelia, která rozpoutala moc starodávných tanců Ionie. A skrze jí i samotnou sílu Ionie tucty Sveinových veteránů padly a v jejich řadách se rozséval větší a větší chaos. Způsobila to právě Irelia, která sjednotila zajatce. S jejichž pomocí srazila generála Sveina na kolena. To bylo považováno za zlomový bod této války. Rostoucí odpor vedla Irelia téměř 3 roky války, ale i když se Ionie spojila, Noxus zdvojnásobil své válečné úsilí. Děti byly poslány jako pěšáci, kteří se pokoušeli zneužít ionské milosrdenství, zatímco bomby alchymisty Sinjeda bombardovali jak Ioniany, tak noxijské dětské válečníky. Tyto chemtechové bomby měly na zemi příšerné účinky. Místem, kde jsou tyto důsledky nejpozoruhodnější, je vesnice Wuju, kde zvěstí o armádě jednoho člověka zvýšila noxijskou pozornost. Za jedinou noc byla celá vesnice zničena, její obyvatelé a kultura vyhlazena chemickým požárem. I teď, roky po skončení války, na této zemi nemůže nic růst a duše těch, kteří zemřeli v té hrozné noci, leželi v pasti zkažené magie jejich vlastní země. Ke konci války se odpor, který kdysi vedla Irelia, nakonec rozdělil do různých vojenských skupin, včetně Navorijského bratrstva. Extrémistické skupiny, která věří, že by se Ionia měla sjednotit a militarizovat a naučit všechny národy bát se Ionie. Bratrstvo Navory je jednou z mnoha skupin v neustálé občanské válce v Ionii, bojujících mezi sebou téměř stejně hořce, jako bojovali proti Noxu. Po téměř 3 letech od bitvy o Placidium vykonala Irelia pomstu na vrahu své rodiny. Opustila vedení odboje krátce poté, co noxijské skupiny ustoupily z Ionie kvůli mocenským změnám na jejich vlastní zemi. Uplynulo mnoho let od noxijsko-ionské války, v níž obě strany nikdy nedosáhly úplného vítězství. Zatímco Ionští dokázali odrazit vlny útoků dále od srdce své země, Noxus dobyl a ovládl několik pobřežních území. Mezi nimi je ostrov Faelor, který byl domovem bastajského uprchlíka jménem Kalan. Několik Ionců, kteří kdysi nazývali tento ostrov svým domovem, se vplížilo do pevnosti chrámu, kterou si noxijští na ostrově vybudovali, doufajíc, že naleznou Daelech a Ira. V tomto posvátném vězení nazývaném též Snící jezero byla uvězněna mocná bytost, Syndra, kterou měli Ionští v plánu zabít. Toto museli učinit, měli totiž strach, že by noxijští, kteří zajali a strážili, obelem vypustili tuto magickou bytost a uvolnili by sílu katastrofických rozměrů. Jejich mise však neskončila úspěšně. Syndra byla ze svého vězení osvobozena a celý ostrov, domov pro tyto statečné Ioniany, byl takřka zničen. Osvobozená Syndra pozvedla chrám, ve kterém se její vězení nacházelo, hluboko do oblak a přesunula jej na neznámé místo na sever kontinentu. Společně s Kalanem, kterého do vězení vsadila místo sebe. V blízké budoucnosti zahájí Noxus svůj druhý pokus o dobytí Ionie. Společně se Sionem, který se k tažení míní připojit. Prozatím se v samých počátcích své snahy noxiští setkávají s družinou vedenou Irelií, která jim v jedné z přímořských vesnic klade odpor. Zdá se však, že se Sionovi podaří přemoci Irelii, zatímco noxijská armáda zdecimuje ionské farmáře. Jsou tu však další hrdinové, kteří by mohli pomoci noxijské zastavit.